když si tu 2,5 metrovou hloubku, tam se celá popka. A to je plán na druhý prut, takže to je první den. Loni vlastně mi to takhle fungovalo, ale to jsem chytal, už jsme tady, převážně podél břehu, takže teď chytáme na volné vodě. Nevím vůbec, jak to bude fungovat. Úplně tvrdý. Dvě potky tam hodím a to. A oba zpátky. Samozřejmě hned první komplikace. Přijeli jsme koposusinovou lednici, kompresorovou na baterky. A hned první komplikace samozřejmě. Napojím to na baterku a baterka 8 V. Paráda. Všechno špatně. Ale tak už to bude. Už to máme všechno nachystané. Tak, máme první den a Jimbovi už se povedly 2 ryby. Byla taková divočina teda trochu, ale povedly. A já jsem viděl za prut tady za roh pod rákos, co jsem si naučil loni a fungovalo to. No a já jsem jeden záběr, ten se neproměnil, teď se změnilo počasí, jde bouřka a začaly záběry. Jimbo měl další záběr a tom, kdy on zdolával, tak se rozjel i mě prut, ten u toho rákosu. A zajel mi tady do stromu, takže jsem ručkoval po šokáči a na konci tento krásný černý šupík. První ryba, tak jsem si řekl, že si ho natočím. Nevážil jsem ji, ale pěkný.
Ten cak je malý na ně. Ahoj, vítám vás u nového dílu mého vlogu. Tohle by měl být vlog číslo 4 a nacházíme se na jezeře Borek, kde navazuji na pokračování vlastně prvního dílu. A nacházíme se na místě 10. Loni jsem vlastně byl na místě 13, kde bylo teda více možností. Chytání podél břehu, pod rákosama, pod stromama, na hranách. Tady máme před sebou volnou vodu. A na 70 metrech jsem našel hranu ze 4 metrů na 2,9. Tak tam jsme dali bojku a tam vlastně se snažíme odchytávat ty ryby. Kluci chytají u bojky a já jsem se rozhodl, že trošku odbočím od nich, zhruba 30 metrů, a nebudu masivně krmit jako oni, protože oni používají partikl a bojlist dohromady s peletama. A to já jsem řekl, že teda ne, že to nechci zkoušet, že se odliším a budu obchytávat vlastně to jejich krmné místo. A to se celkem daří zatím. Dneska je první ráno a včera jsem chytal 17,5 a pár kaprů od 8 do 11 kg, který jsem netočil teda. No a pro tohle chytání jsem zvolil Monster Shrimp, dal jsem si 15 kg. Na první zákrm jsem tam naházel, nevím, asi 2 kg jenom, rozházel po okolí. No a na chytání Monster Shrimp a žlutou Monster Shrimpovou popku. Loni mi fungovala žlutá barva ananas, tak jsem zvolil žlutý Monster Shrimp a udělal jsem si kombinovaný návazec. Fluorokarbon, tuhá část a měkká část, zhruba 2 cm. Vlasový závěs zhruba 4 cm od háčku, protože se včera celkem klukům dařilo chytat celkem velké cejny. I 24 to bralo, takže jsem to změnil a říkám, dám to dál od háčku a zatím dobrý, zatím se to osvědčilo. No a uvidíme, budeme nakrmit, převíst pruty znova a budeme se tomu věnovat. I feel alive. A surge of energy as you come into sight. Caught in the moment, I'm hypnotized. With every breath I feel the fire inside. Your love is like a wildfire. Your love is like a wildfire. A force I can't contain, it takes me high. I'm lost in the heat, 'cause your body's fire. Your love is like a wildfire. My heart's on fire as I hold you close. Your touch, it's electric, a beautiful overdose. I'm addicted to the way we move and sway. Lost in the rhythm, body's insane. We're in days. Your love is like a wildfire. A force I can't contain. It takes me high. It takes me high. Letos na jaře nešáci vypustili nové čluny, a to 240 a 280 s kýlem, takže jsem se rozhodl, že povýším
na 280, protože jsem chtěl už první, co dávali ty čluny 240, 320, tak jsem chtěl posunout se na 260 aspoň, protože jsem měl 220 katamarán, ale to nedělali. Další rok vylezli tady s tím člunem 280 kg nafukovací podlaha, takže to byla jasná volba, takže jsem hned předobjednal si to a na jaře došel a musím říct, že super věc. Nikdy jsem člun s kýlem neměl a teď zrovna tento týden celkem fouká. Občas jsou návaly větru, nárazy větru a je to poznat. Takže za mě super člun. Prostornej, velký. Jo? Tak si dáme na tou pizzu. Rozjel se mi prut, na tom jsem měl 15 ml citrus popku v naturální barvě a tohle je výsledek. Krásný tmavý šupík. Snadno uplaví. Váha rovných 19 kg. Konečně se mi povedlo překonat tu magickou hranici. Včera jsem chytil na citrusovou popku 19, to už bylo blízko, ale teďka je středa, odpoledne, 12:30 a povedl se mi tento nádherný šupik s váhou 21+ na Monster Shrimp, 24 a 15 žlutou popku. Tak se na ně půjdeme podívat.
pravý prut vozím tak 10 metrů od kluků, co chytají, protože chci obchytávat jakoby to jejich místo, které oni jako celkem dost krmí. Už skrmili tak 30 kg bojlisu podle mě a tak 40 kg partiklu. No, takže já se snažím obchytávat to místo dál od nich, zhruba 10-15 metrů. No a teď mi to z těch 4 metrů už leze nahoru, 3,3, 3,2. A tady bude hrana na nějakých 2,9 nebo 2,7. Teď je 3, 2,9, 2,8, 2,7, 2,6, 2,6 a teď to zase padá dolů. 2,7, 2,9 a já zkusím tady za tou hranou 3,5 si nakrmit a tady chytám. Zrovna jsme s dědou natáčeli člun, zakrmování a zavážení prutu a dědovi se rozjel levý prut na ananasovou popku a ryba stojí určitě na to, abyste ji viděli. Sice není moje, ale děda na kameře nechtěl být, tak jsem z toho kopil já a aspoň vám ji ukážu. Není to moje štěstí, je to dědovo štěstí, ale ryba 21,4 kg. Nádherný šupík. Neuvěřitelný. Tak ho pustíme, dědo. Tak jo, reparát. To byl? Dědo, pojď natáčet. Dědo, teď nevím, co mám dělat. No, aspoň muset jít. Děkuji.